Takže ahoj, já jsem Modify a vítám vás u netradičního dílu. Jak vidíte, dneska mám gameko a jsem na normálním světě. A jsem tady s Terratorem, který vlastně si tady loví endermany a má endermanskou hlavu. Počkáme, jak se tam vleze a trošičku ho vybavneme. Najít. Jo! A to no, takže my jsme tady s tím Terratorem trošičku stavili ender trapku. Ne, on má fly, to je parkát. On má fly. A vlastně tak no, takže jsme stavili tu ender trapku. Tím pádem v dílech, kdy prostě budu mít nějaké levely nebo tak prostě budu tady v té ender trapce. A vlastně tady občas zajdeme a budeme se expit, jo. Máme už tu připravené chestky, tohle pro Terratora, plus nějaké ender chesty, anvily a takové. Já vím, že to je jako kdyby takový giving, ale to je prostě zařízené pro všechny lidi, co natáčejí. Takže tak, jinak vlastně ten design jsem to vymýšlel já, plus vlastně tady tohle vymýšlel Terrator. Takže to by bylo pro dnešní díl takové všechno, že to byla jen taková krátká informačka. A doufám, že se vám tohle video líbilo, takže dejte like, koment a po případě odběr, takže zatím čau.